Mezitím zavedena i Tosia, respektive Tosia v tomto okamžiku, dekantry v boxech. Jako poslední bude vstupovat čtyřletý volák Dimon Rokle, sedle s amatérem Marcelem Novákem mladším. Koně v boxech. A start, cena odboru Kovo MB, rovina čtvrté kategorie na 2200 metrů, byla startována, dopředu okamžitě míří v bílých stídlech pětiletý Golden Ton, sedle s Janem Wernerem a odskakuje poli o dvě délky. Na druhém místě zahajuje Jan Messi, za ním třetí Anzola. V blízkém druhém sledu potom následuje Tosia, Fabrian, Little Jane, Waste No Time, Last Opera Song a další. Pole uzavírá Miss Latvia. Takto se koně představují poprvé v cílové rovině za vedením Golden Tona, zástupce stáje Rabitrovi Štěpánov. Sedl Jan Werner, se jí zahájil velmi úspěšně letošní sezónu. Na druhé místo se posouvá Dimon Rokle, třetí Jan Messik, dále Anzola, Miluška, Kingston Lily, Little Chain, Fabrien, Waste No Time, Tosia, Last Opera Song. A na chvostu pole následuje ještě Kamelaj, Decanter a koncové světlo drží v této chvíli Miss Latvia. Pole roztažené do nějakých 8 až 10 délek. Době, kdy zabíjají koně za lesík, nic nového, stále udává tempo Golden Ton. Za svěřencem Alana Petrlíka o délku zpět Dimon Rokle, třetí Kingston Lily. Dobře v kontaktu také Jan Messi, Waste No Time se posouvá na vnější straně dopředu, blíže špici. Miluška, Anzola také v třetím sledu, Little Jane zachytí a zrychlení nejlepší, Fabrien už trochu ztrácí, ale zdá se, že do posledního oblouku nabíhá poměrně kompaktní pole. Golden Ton má na už jenom 3/4 délky k dobru na Dimon Rokle a třetí už se vyváží Kingston Lily. Na čtvrtém místě potom Waste No Time, pátý Jan Messi a zdá se, že další koně už ztrácejí. Takže do cílové roviny zavede pole trojce Golden Ton, Dimon Rokle a Kingston Lily na vnější straně dráhy, dále Waste No Time a další. Ale soubojové vítězství se omezuje zatím na Golden Tona, Kingston Lily a po bariéře Dimon Rokle. Golden Ton zatím start cíl, Golden Ton zvenčí Kingston Lily a ještě Dimon Rokle, ale Golden Ton zvítězí start cíl, Golden Ton nebo Kingston Lily. Bude to rozhodnutí cílové kamery, ale zdá se, že poslední chvíli Kingston Lily přece jenom strčila hlavu dopředu. Počkáme si na neoficiální výrok, ale pro mě zatím neoficiální vítězkou Kingston Lily, dále Golden Ton, Tosia, Dimon Rokle, Last Opera Song. Přesné pořadí si upřesníme za několik málo okamžiků. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech úvodní dostihu. První místo číslo 1 Kingston Lily. Druhé místo číslo 9 Golden Ton. Třetí číslo 4 Tosia. Čtvrté místo číslo 14 Dimon Rokle. A pátý kůň číslo 2 Last Opera Song. Zatím tedy neoficiálně podle startovních čísel 1, 9, 4, 14, 2. Na šestém místě proběhl cílen kůň číslo 12.